jedeme live na Twitchi, samozřejmě se zaznamem na YouTube a já na veškerý wireless situace používám tenhle setup. 4 k bezdrátový přenos Mars 4K, k tomu A6700 soňáček a na něm mám Tamron 1120 F2.8. Každopádně tenhle ten setup je výborný. Tady mám 15 mm, 1,4 F. -ko. A já jsem chtěl něco, co mi tady umožní pracovat se zoomem, kdyby nás tady bylo víc, kdyby jsme si s tím mohli vyhrát. A koupil jsem toho největšího možného konkurenta. To je tahle ta Sigma. 10 na 18, 2,8 DC DN. Pro APS-C, pro Sony E, mount. Tady je spousta kartiček, bla, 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 spousta dokumentů. Tady je malá sluneční clona, tu my úplně extrémně potřebovat nebudeme, ale stejně si ji nechám venku. A tady je úplně krásně schovaný, malý, úžasný, lehký objektiv. Ten Tamron, který jsem vám ukazoval na té A6700, váží asi 390 gramů, tohle váží asi 260 gramů a je to víceméně stejně veliký jako ta 15 mm jedna čtverka. S tím, že mám krásný rozsah zoomu. Hele, tělo tohohle objektivu je povětšinou plastový, ale působí na mě velmi solidně. Ostřící prstínek, žádný tlačítka, žádný e, nastavení další, tady mám pevný střed, což je docela dobrý. A tady mám zoom kolečko. Zase je to jeden z těch atypických objektivů, který se s delším ohniskem vytahuje ven. Kecám, s kratším ohniskem vytahuje ven. S dalším ohniskem vtahuje dovnitř. A neskutečně, ale neskutečně se mi líbí. Sigma je japonský design a made in Japan. Tamron, který mám tamhle, je japonský design, made in China. Nemám problém ani s jedním. Naopak, jako tamrony jsou velmi dobrý. To je hrozný úhled, jak je to malinko průchozí. Protože u toho tamrona ten tamron docela klame tělem. Pojďme se na něho podívat. On je mnohem větší, mnohem robustnější. Schováme si to. No, nemusíme. Ono to je to jedno, snad na to nenaprskám. Ten tamron je mnohem větší, mnohem robustnější, mnohem těžší. Oba dva mají weather sealing, což neskutečně cením. Ale ta Sigma má menší problém s zoom breathingem a s focus breathingem a je lehčí, je sympatičtější. Filtr mají Láhop, pod dolu, tady mám magnetku, tady mám ještě klasiku. Filtr mají stejně velký, což znamená, že já můžu vzít svý KF filtry, ano, a hezky na pohodu si ho semka mountnout. A můžu tím pádem použít třeba CLP, můžu použít Blackmist, můžu použít cokoliv, co mám už koupený k tomuhle filtru, a nemusím se bát. No, spíš nemusím. No, nemusím se bát toho, že budu investovat další peníze, kdo ví kam a do kdo ví čeho. Perfektní. Tohle vrátíme na své místo. A tady tohle teďka vezmeme a půjdeme namontovat na kameru, do které koukáme, což je Sony FX30. Budu muset poladit ISO a podíváme se, jaký to má rozsah, jak to bude vypadat. Jen tak pro porovnání, toto je ta patnáctka a toto je zoomeček 10 na 18 od Sigmy. Toto je g Sony objektiv a toto je Sigma s tím, že toto je sice malinko těžší než tohle, ale mám tady zoom a jsou tady udělané trošičku jinak lamely pro clonu. Proto je ten objektiv malý a lehký. Jsou tady úplně totálně inovované lamely pro clonu. Teď jsme na 20 mm. Působí to velmi zajímavě, velmi dobře. Ještě posuneme ISO. Řekl bych, že dobrý. A jdeme na největší ohnisko, nejmenší ohnisko. Já to furt otáčím dneska, nevím proč. A to je 10 mm. Já jsem aktuálně schopný vlastně sebrat, zabrat skoro celou pracovnu. Skoro celý studio. Wow. tam jsou ještě staré pěny. Jo, ty jdou do sklepa, to si nevšímejte, ale wow, wow, OK. A co nám teďka řekne breathing? Focus breathing. Kompenzace dýchání je vypnutá. <laughs> Že ne, tyjo. Hele, vedle tohohle si ten soňák, objektiv, ani nestoupne. Sony objektivy obrovsky trpí na dýchání. Obrovsky trpí na ten focus breath. co si děláš srandu, ne, tyjo. Přeostření je příjemný, plynulý, není nesmyslný. Wow. Wow. jo. OK. To je strašná pecka, jo. Ten objektiv je fakt dobrý. OK, přizumneme to, vrátíme se do té dvacítky, zkusíme to znovu. malinko tam to dýchnutí proběhne, úplně mikroskopicky. Trošičku, jo, je to vidět, že tady po stranách třeba ten závěs a podobně se pohne, <laughs> úplně minimálně, ty jo. <laughs> to není možný, ty jo. OK, takže já kdybych byl ve standardním provozu, budu přibližně takhle, jo. to skoro není vidět, ty jo. Ten neskutečně nasekaný. OK, a když zapnu ostření na tvář a zkusíme, já mám zapnutý ostření na pravý oko, na pravý oko. Zakryju si pravý oko. Pořádně drží fokus na tvář. Zakryju si tvář. Úplně v pohodě, ty Teď je fokus pryč. Nice to je super. Hej, ten objektiv je úplně fenomenální, ten objektiv je neskutečný, ty S tím tímhletím se to Sony neskutečně pralo. V tu chvilku, kdy já jsem u té patnáctky něco dal k objektivu a zakryl jsem si ty ostřící zóny, tak on mě zkoušel ostřit semka, kamkoliv jinam, jenom ne na ten předmět, který jsem mu dal nejblíž. OK, pojďme to vypnout a pojďme vyzkoušet velmi důležitou věc. Do jaké vzdálenosti mi bude tenhle ten objektiv, nebo od jaké vzdálenosti mi tenhle ten objektiv bude ostřit? Jsme skoro na skle. To by neměl zaostřit. Tady už nezaostří. Jsem asi 3 cm od skla. Jsem úplně, já nevím, 10 cm od skla, takže dohromady asi 15 cm od foťáku. Nemůžu mu to narvat přímo do objektivu, jasně. Tady ztrácíme ostrost a to mám. Já to klepu do objektivu. OK. Ten nejmenší zoom. Jo, to můžu dát na objektiv, a je to ostrý. Já jsem na objektivu, tío. To je neskutečná ostřící vzdálenost. To je úplně bláznivý, tío. To je prostě úplně to nalepíš na objektiv. Pojďme to zkusit. Úplně to nám na objektiv. Ať si přeostří první, dobře. To slyšíte, že jo? krytku bych mohl nasadit. Myslím si, že by to na to ostřilo, ty. To je fantastický. Ok, ok, já z tohohle mám velikánskou radost. A když se dám do toho úplně nejbližšího zoomu, do té dvacitky, tady, tady to bylo vidět nejlíp, na tom písmu. Jsem asi 20 cm od senzoru, což znamená asi 8 cm od skla, 7 cm od skla a ostří mi. To je fakt dobrý, to je fakt dobrý. Zkusíme, ano, to je dobrý nápad v chatu. Ultimátní test tuláhev. Sony 15 my při ostření na tvář zapneme to teďka, dáme se do normálního zoomu, tak, do, té pracovní, do toho pracovního ohniska. Když jsem si semkal flašku, přeostřoval mi na flašku jako na tvář. Ten, ten soňácký objektiv, nekecam, nedělám si srandu. Ke já se schovám. Boom, hned na oku. Jo, to je jako jiný level. Na to, že tenhle ten objektiv stojí asi 23 tisíc korun a ten sigmácký stojí 17 tisíc a nějaký drobný. Krásně si drží fokus, nepřeostřuje kamkoliv jinam. Ještě to zkusme. Já se dám ze záběru. Teď tam publikává, jakože by tam něco hledal. Bum, okamžitě. Ne, teďkom? Teďkom už je to zmatený. Ano, souhlas. Teď se snaží ostřit sem. Sem někam. ale jenom se kousíček přiblížím a hodí fokus na mě. Když to dám semka, flaška mi nepřebírá to ostření na oko. Nevím, proč si tady soňácký objektiv myslel, že je tady někde oko. Normálně fakt tam naběhl ten malý štvereček. Tady mám oko, takže když to máš někde tady a máš 1,4 světelnost nastavenou, jako F, kod slonu, tak seš úplně mimo ostrost. Ale já jsem tady v cajku. Já jsem absolutně v pohodě. Já s nemám problém. Když tu flašku dám blíž, zase mi nebere fokus. Ten Black Mist Filter taky dělá svoje. Vypadá to fakt pěkně. Já jsem s tím spokojený. Já jsem s tím na maximum spokojený. Já tady nemám vůbec co říct špatného a jsem rád, že jsem na tu Sigmu narazil. Jsem docela smutný, že jsem na tu Sigmu narazil až tak pozdě. Líbí se mě to, jakým způsobem ostří. Ten přechod je takový plynulej, příjemný. Je tam malinkatý dýchnutí, ale věřte tomu, že u té patnáctky by bylo mnohem extrémnější dýchnutí, kdyby šli některé funkce vypnout, ale zrovna tahle ta kamera, ta FX30, má třeba automaticky zapnutou kompenzaci zkreslení a tam už to potom nabíhá. Jo? Sigma, velký paleček ode mě nahoru. Jsem spokojený, mám z toho velikánskou radost. OK, přijďte za náma na Twitch, po kecaci, na YouTube budete odběr, like a sdílejte tohleto video, budu za to mega happy. A čekněte mi kofi Za každou podporu. Budu na skutecznie wdzięcznej. Ciao, ciao, ciao.